to bude pro Čechy destinací číslo 1. Ekonomická krize tiskne. Dobro, došli u Chrvatsku, neboli vítejte v Chorvatsku. Zástupci českých médií vyrazili na inspekční cestu do země podívat se, jak je Chorvatsko připravené na nadcházející letní sezónu. A ředitel CK Vítkovice Tours, pan Libor Šugárek, poví víc. Týden jsme jezdili s novináři po jižní Dalmácii, projeli jsme Split, navštívili jsme letiště, kde jsme se dozvěděli, co čeká české turisty při vstupu do Chorvatska. A po vstupu do Unie zjistili jsme, že to budou jenom samé pozitivní a pozitivní věci. Podle sdělení zástupce ředitele Splitského letiště a šéfa policie Splitského letiště po vstupu Chorvatska do Evropské unie po 1. červenci 2013 nebudou Češi potřebovat pro vstup do Chorvatska nic víc než platný občanský průkaz. Tento občanský průkaz musí být ovšem platný jak v podobu vjezdu do Chorvatska, tak po dobu celého pobytu v Chorvatsku. Tímto se velmi zjednoduší stávající procedura při vstupu na chorvatské území. Ceduličku, kterou vidíme nad mou hlavou, můžeme po 1. červenci 2013 považovat za minulost. Celní kontroly mizí a nastává režim volného pobytu zboží. Na letišti ve Splitu jsme se od šéfů celní správy a letiště dozvěděli, že když budete mít potřebu přivést si sebou nějaké léky, tak v podstatě není problém vůbec s žádnými léky. Jedině, když to bude lék, který je na seznamu narkotik a nebo těžících prostředků, tak je potřeba si k němu přivést nějaké doporučení od lékaře, že ten lék prostě musíte užívat. Na hranici zmizí celní kontroly, budou zůstávat pouze pasové, navíc se všechno zjednoduší, Češi budou moci přijíždět nejenom letecky, ale i autobusem a auty do Chorvatska na základě občanského průkazu. Po návštěvě letiště jsme se setkali s nejvyšším ředitelem turistiky v jižní Dalmácii, s panem Joško Stelou, který nám taky potvrdil jednu fantastickou věc, a to, že dlouhodobě jsou Češi v Dalmácii číslem 1. Mezi všemi národnostmi Čechů do Dalmácie přijíždí nejvíc. To nádherné město, které je tady pod náma, Split, je tady už od konce 4. století našeho letopočtu a založil ho římský císař Dioklecián. A právě po Římanech tady zbyly nádherné památky, které rozhodně stojí za to navštívit. Takže třeba bývalý zbytky bývalého paláce císaře Diokleciána, anebo nádherné klenuté podzemní chodby pod Splitem. A potom je tady jedna další věc, a to jsou kavárny, místní uličky. Takže rozhodně doporučuji sednout si na nějaké to hezké místo, do nějaké kavárničky, dát si buď jenom kafe, nebo něco dobrého k jídlu a jen tak se nechat dobíjet atmosférou Splitu. To opravdu stojí za to. My jsme pokračovali a navštívili jsme Makarskou, destinaci číslo 1, nádherné koupání, Biokovo. Byli jsme utvrzeni a viděli jsme na vlastních očích, že už nyní, na konci května, do Dalmácie přijíždějí desítky turistů, seniorů. A proč? A odpověď je jednoduchá. Je tady krásné počasí, není horko. Senioři se procházejí, seznamují se s kulturou, s gastronomií, a dýchají, užívají si, byli usměvaví. A na vlastní oči jsme prostě viděli, že toto je ten pravý termín, začátek sezóny anebo konec sezóny pro cestování seniorů na Jadran. Možná si říkáte, že byste rádi do Chorvatska na dovolenou, ale nepojedete, protože doma máte domácího mazlíčka. Není problém, stačí se zeptat na přepážce své cestovní kanceláře, třeba cestovní kancelář Vítkovice Tours, tak nabízí jasná místa, kam svého domácího mazlíčka můžete vzít a kam ne. Takže se zeptejte a oni vám doporučí místo, kam si ho prostě sebou můžete vzít. Proč v tomto období do Chorvatska, na začátku sezóny nebo na konci? Ta odpověď je jednoduchá. Ty výhody jsou obrovské, jednak jsou to výhodné ceny, je tady krásné počasí, není tady přitom horko a je to ideální prostředí na procházky, návštěvy, měst a hlavně seznamování se třeba s místní gastronomií. Je to jazykově blízká země, není tady bariéra, Češi se tady domluví, což je pro seniory, mnohé seniory, velmi důležitá záležitost. Mimochodem, dobrý olivový olej poznáte, že když teda degustujete,
tak bude mít trošku hořkou chuť a vzadu v krku potom, co ho spolknete, tak bude malinko pálit. A žádný olej, který nepálí, tak není dobrý, takže vždycky jenom extra virgin, hořký a na konci musí pálit. A aby vám olivový olej vydržel co nejdéle, tak jedna dobrá rada z Chorvatska, nikdy nedávat do lednice, ale do tmavého místa v pokojové teplotě. Málo kdo z Čechů si uvědomuje, že tady na břehu moře může mít zadarmo to, za co mnohdy v České republice platí, když jde na procedury inhalace. Tady zejména mezi 5. a 6. hodinou ráno, dokud ještě nefouká vítr, tak se při zemi a při mořské hladině drží aerosoly mořské vody, které vzniknou během noci, a lidé, kteří se ráno procházejí po pláži a dýchají ty aerosoly mořské vody, tak v podstatě inhalují. Inhalují a mají zadarmo proceduru, protože mnohdy to inhalování na inhalátorech u nás doma v sanatorii, v nemocnici není nic jiného, než že se rozpráší mořská voda nebo vincentka nebo tyhle ty minerální vody. Když budete mít problém, zdravotní problém, budete se potřebovat někam dostat a nebude to ve vašich silách, tak vždycky se zeptejte delegáta, kterého třeba Vítkovice Tours mají v každém svém rezortu, v každém hotelu, v každé destinaci, kam své turisty vozí. A ten delegát vám ochotně pomůže všechno zařídit a zprostředkovat prostě všechno, co potřebujete na tom místě udělat. Skutečně my a novináři dohromady jsme se přesvědčili o tom, že čeští senioři si tady v tomto období můžou skutečně užívat do sytosti, přijet načerpat energii a vrátit se zpátky do republiky maximálně odpočinutí.